Pomozte dětem můžete přispět i vy. Stačí na číslo 87 777 odeslat dárcovskou SMSku s textem DMS na Zera Kure. SMSka stojí 30 korun, pomozte dětem, jich dostane 27. Díky vám všem, kteří pomáháte. Internet, pohádky, ať jsou tu hned. Pohádky a večerníčky od písmena A po Z. Dětské pořady České televize na www.videopůjčovna.cz. Dej si slovo ke slovíčku. Říkadlo znáš za chviličku.